Tak začínám druhý den cesty. Vyrážím. Končí asfalt. Vstupuji do lesa a dneska by to mělo být celý o lese. Mám tam dvě nějaké přeskočení vesnic, dvě vesničky, ale to jsou spíš takové nějaké osady bez možnosti občerstvení. Takže předpokládám, že nebudu moc rušen, což je dobře, to mám rád. Mám před sebou 20 km s toužimi do Bečova na Teplou. Tak jdeme na ně. Toužímské rybníky. Jsou tady tři takovýhle rybníky. Teď tady jdu už kolem druhýho. Jsou pěkně velký. Musíme všechny tři obejít, tam dozadu do toho údolí. A pak první kopec, mám přece dneska dva kopce. Tím na tom druhém se dostanu do výšky 704 metrů. Takže ještě o nějakých 40-45 metrů vejš než včera. Tak jsem zvědavý, jestli tam bude trošku víc sněhu než tady, protože tohle to je strašný. Když si představím, jak jsem včera odjížděl, jsem měl na autě za noc, jenom mi napadlo na auto 10 cm u nás a to nejsme v horách. Takže bych tady od toho pod Krušnohoří očekával trošku víc. No jo, no. Tak tady na ceduli, tady mají pěkně odpadní koš. Tak tady na ceduli, kromě odpadního koše, jsem se dočetl, že tohle sto byl starý mlýn, kterých bylo tady na řece Střele hodně a všechny až na jeden byly zbouraný. A teď už jsou tady jen takovýhle trosky. Škoda, no. Všechno prý po 50. letech. Komunisti budovali jiné elektrárny. Právě jsem se dostal na 4. kilometr mé cesty. Na tom by nebylo asi nic zvláštního. Místo taky není nějak zvláštní. Prostě lesní cesta. Nebo cesta v lese. Kolem řeky nebo potoka Střela. Již řeka asi. Známá Tremská řeka, její tremský název nevím, asi se to dá někde dohledat, nevím, ale důležitý je jiná informace. Teď jsem právě ušel z nejvýchodnějšího bodu České republiky, jsem ušel 600 km. Mám za sebou 600 km chůze napříč republikou a chybí mi možná nějakých 100, ještě 110 možná, a nevím přesně. Kdyby tohle mi někdo řekl před 5 lety, že ujdu nějakých 450 km napříč republikou z jihu na sever a teď 600 km napříč republikou z východu na západ, tak si budu myslet, že je blázen. No, a je to tady. Nad řekou Střelou, významný milník mé cesty. Tady máme další náhon k nějakému mlýnu. Střela pokračuje tam rovně dál, nebo za zatáčkou dál. A tady je náhon. Předpokládám, že na jeho konci najdu ruiny nějakého starého bývalého mlýnu.
mlýnský náhon a dočetl jsem se na stromech napsáno, aby to lidi neznečisťovali, tak je možný, že se na jeho konci dočkám funkčního mlýna. Uvidíme, co se stane, když na jaře zdvihnou stavidla. Tak tady jsem se dočetl, že řeka Střela se jmenuje Střela, protože zde žijící Němci v době Sudet ji pojmenovali Šnela, kvůli tomu, že rychle tekla. A z toho vzniklo Střela, počeštěno. Nebo no, Šnela není počeštěno Střela, ale prostě si to Češi takhle přeložili. Krom jiného se jí říká Šalotka, Sázava západních Čech nebo Lososnice. Tady mi končí náhon, tamhle vykukuje střecha a asi nějaký bývalý mlýn. Nevím, jestli funguje, ale náhon si udržel, tak je možný, že jo. Mám za sebou 5 kiláků, tak si dám tady lehkou pauzičku, čeká mě výstup na první kopec, nějakých 1,5-2 kilometry nahoru, na dílku. Tak hodím do sebe snickersku a valím dál. Tak přece jenom mlýn a vypadá zachovale, nebo zachovale udržovaně. Tamhle taky něco na vodu. Tam vzadu. Tadyhle. No. Mají to tady dobrý. Pramen. Malinův mlýn v údolí Střely. Meandry Střely. Aha, pěkný. Mlejnek, hezký. Meandry. No a já teď tady někde do kopce. Tím se bude, kudy vede cesta. Tak opouštím údolí Střely a vydávám se vstříc blížícímu se Slavkovskému lesu a jeho pohoří. Začínám stoupati. Trnky. Utíkaj. A tadyhle máme nějaký dobytek. A za nima nějaká Stolová hora. Ale tam já nejdu. Tam já nejdu. Tak se tady šplhám. Chtěl bych říct zasněženou plání, ale poprášenou plání, tak by to asi mělo znít. A můj druhý kopec. Koukal jsem do mapy, tak má 713 metrů. Mám to tam ještě nějaký 1,5 kilometru nahoru. Tak tady funím. Jdeme dál.
opět klasická situace, kterou jsem poznal několikrát, když jdete bez mimo turistický stezky. Mapa ukazuje, po této cestě jsem přišel a měl bych jít furt rovně. Bez žádného odbočení, furt rovně. Ale tady na mě čeká tohle. Rovně je tady do těch stromů a dvě krásné cesty doleva doprava. Tak teď kterou? Zvolím levou a uvidíme, kam dojdem. Tak jsem na vrcholu kopce, 713 metrů nad mořem. Sníh žádnej, jsou tady udělané nějaké mohylky. Počasí nádherný a teď už půjdu jenom dolů z kopce do Bečvy. Nebo do Bečvy, do Bečova, na toto plou. Tam to mám nějakých 8 km, takže dneska budu brzo na tom na penzionu. No a za tím účelem vystoupání sem na ten vrchol jsem se táhnul s jednou věcí, tak si to tady v klidu vychutnám a pak povalím dál. Cyklistický rozcestník u kanónu. No, žádný dílo tady nevidím. Každopádně, odsaď jsem přišel. Tady je to do kopce. Tady je to sice z kopce, ale pak koukám vzadu zase do kopce. A jenom tady je to z kopce. A já naštěstí jdu tady z kopce. Jdem na to. Se vám trošku zatáhlo. Tak snad nebude pršet, no. V rámci odlehčení jsem nechal pláštěnku na sebe i na batoh na penzionu. Tak bych nedazmoknul, no. Příjemná cesta se změnila v tohleto dobrodružství tady. Dáme dolů někam, tak uvidím, měly by tam být nějaké rybníky. Mají dobrý jméno, jsou tři ty rybníky, tak je nazvali první, druhý, třetí. A já bych měl dobřít do toho třetího, prvnímu. Tak uvidím, jak to tam bude pěkný. Tady máme nějaký meandrující potok. Ten povede určitě do těch rybníků. Tak třetí. Tenhle rybník je třetí. Druhý, rybník druhý. A první, rybník první. Ducha plné názvy. Ale tak aspoň nemuseli moc přemýšlet. Tady bych nechtěl být, když se ty kameny kutálely dolů. To musel být mazec. Šutříky. Ale všude, tady jsou všude dokola, i na druhé straně, na druhém svahu, všude samý kameny.
tak mašu tady po této asfaltce. Mám to 300 metrů na penzion. Myslel jsem, že si v Bečově dám oběd, ale to je mrtvý město. Tam jsou tři hospody, všechny zavřený. Chtěl jsem nějaký krám, tak je tam jenom Vietnamec. Tak jsem něco koupil, ještě mě okradl o stovku. No, takže vzpomínka na Bečov ošklivá. No. Dneska 20 kiláků za mnou. Nohy dobrý. Zítra tadyhle půjdu nahoru, jak jede to auto. Tak tam mi to hned začne stoupáním. Mám dva kopce v cestě s rozhlednama. Přes 800 jeden. Tak uvidíme. Tak jo. Tak si jdeme na penzion něco uvařit k jídlu. Konečně se najím dneska. Tak zařítra.